Dobrý den, máme tady další v pořadí už osmou tvůrčí výzvu, v rámci které se budeme věnovat trošku jiné tematice, respektive jinému žánru. Tentokrát nebudeme ostřit náš zrak na nějaký blízký objekt nebo kompozici z objektů, která je umístěna na nějakém stolečku nebo v rohu místnosti, ale obrátíme náš zrak, co nejdále to půjde. Budeme se dívat do krajiny a budeme se den dívat skrze naše okno. Je jasné, že tady v tomto případě jste trošku limitováni vašimi možnostmi. Záleží, kolik máte v pokoji, v bytě nebo v domě oken a jaké výhledy vlastně tyto průhledy ven skýtají. Jestli třeba vůbec je možnost si u těch oken třeba najít nějaké místo pro stojan nebo pro to, abyste si třeba sedli s deskami a v klidu kreslili. Takže se počítá s tím, že to v nějakých případech bude třeba i malinko taková improvizace, ale doporučuji situaci si příliš třeba nezlehčovat třeba nějakou fotografickou předlohou, že třeba vyfotíte tu krajinu na mobil a pak si ji třeba překreslíte na papír, protože to vypadá sice jednoduše a někdy třeba i lákavě, ale nám jde přirozeně o ten přímý kontakt s realitou, o její studování, jako vždy. Může se stát, že se vám třeba ten pohled z vašeho bytu, z vašeho pokoje třeba nezamlouvá, bude třeba pro studijní kresbu příliš třeba komplikovaný, složitý, nebo naopak třeba příliš triviální. Pak se nabízí další možnosti, třeba vzít desky na návštěvu, třeba k prarodičům, a třeba zkusit se podívat z jejich okna, nebo si třeba udělat takový pojízdní ateliér z vlastního auta. Dá se krásně kreslit třeba z pozice řidiče, když si opřete desky o volant. V momentě, kdy už máte své okno vybrané a to okno skýtá nějaký zajímavý jedinečný pohled na krajinu a dá se u něj třeba bezpečně a nerušeně kreslit, tak nastává jakoby další fáze, další rozhodnutí, které je na vás. A sice, jestli zvolíte pouze studii vlastně té samotné krajiny, která je za tím oknem, jako byste se vlastně dívali z toho okna. V tom případě je potřeba sedět co nejblíže tomu oknu samozřejmě, aby vás třeba nerušily nějaké okenní rámečky. A nebo jestli do toho výjevu zahrnete vlastně i ten samotný okenní rám, to samotné okno. Bude to jako takový průhled skrz to vaše okno do krajiny. Tato kompozice je možná o něco zajímavější třeba v nějakém ohledu, ale zase je o něco náročnější, protože tam pracujete vlastně i s perspektivou toho okna. Řešíte nějaké uběžníky toho okenního rámu a tak dále. A v té asi nejtěžší variantě potom můžete do toho výjevu zahrnout vlastně i část interiéru té místnosti. To znamená třeba nějaký třeba radiátor, stůl, závěsy nebo cokoliv zkrátka, co máte v tom vašem pohledu vlastně v cestě.
Tak tady už vidíte výsledek mé půldenní tvůrčí seance v ateliéru. Vybral jsem si vložně pohled z jednoho z ateliérových oken. Jedná se o takovou vlastně jako městskou krajinu v kombinaci s nějakou přírodní krajinou v dálce. Je to pohled na budovu Českobudějovického soudu, tady ještě kompozičně pěkně umístěný komín továrny Kohinor. A v dálce je právě takový pás vlastně kopců, to je Blanský les. Tuto kompozici jsem ještě zkombinoval právě s pohledem tady na část interiéru. Vidíte tady ty stolky s nějakou spadlou roletou, která vlastně jakoby vytváří takový první prostor pro toho diváka. A na závěr ještě pár takových tradičních metodických rad, nebo řekněme spíš doporučení a informací, která se vztahují vlastně obecně k žánru krajinomalby nebo k studijní kresby krajiny. V první řadě je důležité sledovat určitou logiku práce s detailem a nějakým jakoby zaostřením nebo naopak rozostřením nějakých částí té kompozice. Je to poměrně jednoduché, zkrátka to, co máte na tom obraze vlastně blíž k vám, jako k divákům nebo k autorům, tak je dobré vlastně udržet v nějaké míře vlastně jakoby konkrétnosti, takže mít tam třeba ty věci více detailně propracované a třeba zaostřené. Naopak vlastně v tom třeba prostředním krajinném plánu nebo v tom třeba zadním krajinném plánu už by mělo naopak těch detailů trošku ubývat a ta krajina třeba úplně vzadu by měla být opravdu jen taková jako lehce nahozená. Dalším momentem, na který je dobré upozornit, je potom samotná práce se světelnou kompozicí toho celkového výjevu. Tady doporučuji rozehrát třeba nějaký kontrast mezi tím okenním rámem nebo tím interiérem a tou krajinou, tedy za předpokladu, že se rozhodnete pro kompozici právě s nějakou částí toho okna. A to třeba tak, když máte třeba krajinu třeba světlou, tak stmavíte interiér, nebo naopak, když máte krajinu tmavou, tak zase ten interiér třeba necháte malinko více osvícen, aby tam zkrátka vznikl nějaký světelný rozdíl, který vám právě oddělí zřetelně ten vnitřní prostor od toho prostoru vnějšího. Tady vidíte, že jsem teda tu krajinu vlastně pojal relativně tmavou, protože zkrátka jsem to dělal včera už předvečer a ta krajina byla takováhle zamračená a celkově vlastně tmavá, nevýrazná. Tak jsem třeba ještě o to víc tady zintenzivnil třeba ten stín v tom interiéru, aby mi ta krajina vlastně odskočila od toho vlastně rámu, toho okna. Zároveň si všímejte samotných vlastně proměn světel v té krajině. Ta krajina vypadá samozřejmě jinak ráno, jinak večer, jinak za svitu slunce, nebo jinak třeba, když je podzimní mlha. A tyhle proměny se vlastně týkají i samotného interiéru a samotného okna, nebo toho okenního rámu. Tady je vždycky dobré si teda se pokusit třeba si vychytat právě nějaký třeba souvislý čas, kdy tu krajinu studujete, abyste třeba se k tomu nevraceli třeba ob nějakých třeba několik hodin, kdy se vlastně to světlo v té krajině docela radikálně může změnit a tím vám prostě třeba i vlastně zcela promění tu světelnou kompozici. A ještě taková drobná poznámka na závěr, která se týká samotného plánování té vaší studijní kresby pohledu z okna. Víte, že už je relativně málo světla na konci listopadu, proto doporučuji začít s tou studijní kresbou relativně brzy, respektive dříve, třeba v nějaké části dne, aby se vám nestalo, že vám třeba potom odpoledne zhasne světlo, zapadne slunce a tím budou pokusy o vaší studii krajiny definitivně zmařeny. Tak se budu moc těšit na vaše pohledy z okna, na vaše krajinné výjevy. A držím palce.